Dámy a pánové, Dryad Pengy z Lucid Gang u další epizody naší Let's Playové série na hru LEGO Star Wars The Skywalker Saga. A řekl bych, že nás čeká dneska boss fightíček. Panem Count Dooku, neboli Kundou Dooku v čeště. Ne, to byl moc levnej joke, ale you get me. Count Dooku. How are we gonna get up there, Master? There will be something in that wreckage we can use. Come. Come? Ale tak dobře, jako já tady můžu používat prostý slova, ale obyvané ty se uklidně, tohle je dětská hra. Good to see you're alive. We were following Dooku this way, but we took a direct hit. Knocked us out of the sky like a sack of Corellian spuds. This gunship isn't much use now, so if you need it for parts or Jedi business, help yourself. Help yourself. Working on it, Hoshi. Bá trampolína, kam co to dělá za retarda? Počkej, what? Where's my hunger? Nevím, kokote. Nemáš hangár. Já mám ale smrt člověka. Která bude v tomhle hangáru a někdo přijde možná tak o ruku. Někdo o penis. A tak dále no. To se už uvidí. We're trapped. No, pak budeme mít tu skurvenou pičo. Mrtku na vlasy. Jak vole. It is imperative that Dooku does not escape. We can worry about our exit later. Vole, ve školní jídelně, nebo... Which way shall we proceed, Master? It matters not, so long as we reach Dooku before he flees the planet. Jo, taky ne. Tady všechno rozjebat. Ty to nevypadá, že to bude úplně jednoduchý ten True Jedi teda. V rámci tohoto levelu. Kapněvač. Dobrá, pomalinku. A zase tady je zatím dost věcí, co rozjebávat. Hlavně pomalu dostáváme do toho bodu, kdy já nazbírám ten milion a budeme moct koupit ten upgrade na krát 2 stats. To je investice, která se vyplatí. Tak počkej, o co tady jde? Počkej, my se máme dostat nahoru, tak to. Tak to tady uděláme prostě nějaký kokotský ten, vole. Nějaký schodišťátko. Počkej, tak uděláme si asi předtím, ne? Nemůže z toho otočit, kámo. Tu máš puzzles for make-up. Dobrá dětská videohra. Tak já to tam pořád nedoskočím, ne? Vole. Otázka, jestli vole zase...
Můžeme nějak posunout. Nice. Ty bastardi, co tady děláte? Na ty obrovský rány. Peníze. To jsem vy kurvy. Mě to líbí. Nemůžu tady rozšlahat ty jo. Ty, co je tamhle, kámo? To bude nějaký collectible, kámo, to je úplně jasný. Vidíte to? Že já jo, ale nechci se mi už přerodávat ty bedničky, vole. To určitě musíš udělat, kámo. Já to mrdám, hruboka. Co je tady tohle? Jak to tady je? To mám narvat, kámo, tu baterku Elona Muska. Do Tesly. My jsme asi bez tak mohli taky otevřít ty dveře, kámo, to vypadá. If he asks, it was like that when we got here. Understood? Stane hned, no. Vole, nemám artu, kámo. Co mám tady dělat, jako? Poši po jednom, vole. Tady rozjebám trubky vaše. Vaše trubní systémy. Peníze. Peníze. Škoda nechávat je tady na zemi, ty vole. To by byla veliká škoda. Pecájen. Nemůžu. Takhle, hustý, nová mechanika. Proč jsem neskočil kámo doleva. Je vjebanej. Doleva ty kokoté, kde tam máš vole tu plošinku. Bílek. Oh. You sure you're flexible enough for this, master? My boy, I have the agility of a wild fawn. Nevím jestli, ale to my vole pokračujeme správně, kurva, to je na hovno. Jsem, bude strašně moc věcí určitě, co ještě vole to rozbít, vole, a tak. A nechci se mi úplně vracet, no. Práce. Nic, budeme počítat s tím, že ta hra není zmrt. Protože vole, většinou to bylo ten True Jedi strašně easy, tak kámo, ne jak v předchozích hrách, vole. Tam jste kámo museli fakt jako vole kurva hantit každý coin a nesměnili se vám despawnovat a tak. Teď to je docela forgiving. Je nekonečná farma peněz tady, ale počkej, já nemám to nějak vypnout, kámo. Jo, tady na tohle musím skočit, já už to chápu. Mrm. Ne!
Kámo, tak to jsem jinak ojebal, počkej, já jdu pryč, já tady nebudu. Takhle jsem to bochcal tu hru. Že takhle jsem to úplně neměl executnout, jako to si budem. Stane se. Já se i v lepších rodinách. As do I. We must be cautious. He is very dangerous. Je velice nebezpečný. A tady je ten sráč. Welcome, young Jedi. I trust your Padawan is behaving himself. Hey! We'll take him together. You go in slowly on the left. I'm taking you now! No, Anakin, no! My Jedi powers are far beyond yours. Now back down. I don't think so. Okay, this will be fun. Bude určitě zábavnej, vole, boss fight. Ty pičo, ty pičo. Jsem ty sráči. Kam zdráš ty sráči, kam zdráš, vole? I'll let the locals have their fun with you first. Fight us yourself, Dooku. Or are you tired already? Steady, Anakin. He's trying to rile us up. Don't let him. Okay, kámo, já to tak chci, že no, hlavně rozpleskat, vole. Tu peníze. We must get him back on our level. A už tady máš vanu. Úchyle. Ty máchá šulínka. No tady kámo, rozsekáme loď, ne vole, a bylo by hotovo. Hotovost by byla, bych řekl. Poměrně jasná. Ah, tady je zkomaný ten. Hle, hovno, hovínko. Tu bychom asi mohli, ale já se ještě nechce. Rozebat všechny věcičky nejdřív. Ale nevím, jestli dáme toho True Jedi, to nevypadá úplně slibně. Už nemůžeme nic rozsekat, jo. To máme úplně našláplý, dobře. Jsme tam určitě, kámo, vynechali strašně moc té mapy, vole. To zahnul špatným směrem. What? Je trošku nechápu, kámo, co tady mám jako vytvořit. Jo, aha, jsme měli udělat, jo. Ale jo. Tak to pak jo. Break climbing mechanismus, kámo. Jebe. Sráči. Už obrovský rány. You've interfered with our affairs for the last time. Já nevidím. Pojď, za to jsou peníze, kámo, za tyhle kombíčka, jen mi to dej, jen mi to dej. Dej mi ty peníze. Ty vole, ty vole, ty vole. Nový mechaniky, čo ti jebe, kámo, víc fází bose. Možná to být intenzivní hra. Víme, že kámo, víc vole boss fightu než Dark Souls, bloket, kámo, čoť.
velice intenzivní. No a ty máš, ty stráči. To házením ještě je legálně strašně OP, ty vole. Tam běží! Why do you flee from us, Dooku? Are you scared? Kenobi, have you taught him nothing of battle strategy? He's a slow learner. We have to get him back down here. Tak to si děláme. Ty opičáku pojebanej. Ty penízky. Ten kámo každej, to už asi nedám toho True Jedi, ale tak to už. Třeba se poštěstí. Pojď ty sráči. I've had enough of this mild interruption. Tady je hodně peněz, kámo. Peníze! No, dobrý kombíčko jsem měl, byly penízky. Já jsem se... Kdo to chcípnul, kámo, tam někdo zahřilal. Rozpad na kostičky, na to mi normálně more. Ale nikomu ještě neusek ruku, to je nějaký trapný, vole. Jo, Obi-Wan naučil mráčil, ale... Kámo, ty pičo, ten Master Yoda, kámo, kolik mu dává? Tak trojnásobek, more. Master Yoda, how are we going to reach him? An ally to us, the Force will be. Tam kvedla toho Anakina, nebo kámo, co se tam děje za náma. Je takhle rozsekáme, potřebujeme ponízky, kámo. Hlavně si můžeme zahrát konečně za mistr sodu, kámo, to soda popina, toto vám hrajeme poprvý, vole, ještě, ne? Ty? Se nemýlím. Po ty sráči. Ty hovní vále. Au, ten hajzlát mi schodil, vole. Peníze! Vole, ty vole, blesky! Já píče, ty mi nebudeš. Já taky minus. Ten vede spavnul, kámo, hned. Borec. Tak stávej, ty psí hovno. Dávej ty hovní vále. Hej, rozsekám na hovní ales. Ty hajzláte. Já ti ukážu. A ten Anakin jak tam stojí? NPCčko kámo v Oblivionu. Jo. Ty kámo, kvečko, kurva.
Mighty! Ay, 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 ay. Na zápěk už je bez ručníku. What will you have, my old Padawan? This is just the beginning. Ne. Dárečky, ty potřebujeme víc než plány na hvězdu smrti. To je storytelling, kámo, ty kokos. Welcome home, Lord Tyrannus. You have done well. I have good news for you, my lord. War has begun. Excellent. Everything is going as planned. To doslova bojuje sám se sebou, kámo, prostě plot twist celý skurvených Star Warsů, vole. Omega Lul. Lul Omega. Kdyby to byla pořádná alfa, vole, tak Darth Sidious, kámo, se týče ještě vezme kolony jako druhou armádu. Jenom je to tankuje, kámo. Jinak. Attack of the Clones. Completed, dostali jsme achievement, krásný, malebný. Takže, velice krásná práce. Zase by nám to taky hezky vychází a se koukne, jestli nám tam neskočí nějaká cutscéna píčovina ještě. Ale jinak neskočí. Podemkla se nám jenom druhá epizoda, krásně. Teda třetí, stumelo. Takže dámy a pánové, tu si necháme na příště. Já vám děkuji za zhlédnutí, hoďte tam ten lajčík, odběr z komentáře, všechny sociální sítě jako vždycky v popisku videa a já jakožto Pengy se s vámi loučím a čusák lidi.